Zajímá vás, jak lze rozvíjet všímavost a soucit v individuální psychoterapii bez využití meditace? Jestli jo, tak mám pro vás tip na vynikající knížku Integrativní psychoterapie, přístup zaměřený na všímavost a soucit. Já jsem Honza Benda a v tomhle videu vám tuhle knížku trochu představím. Připomeňme si na úvod, že všímavost je možné do terapeutické praxe začlenit zhruba dvěma způsoby. Jednou možností je učit klienty meditovat anebo používat různá cvičení, jejichž cílem je rozvíjení všímavosti. To je způsob, jaký využívají přístupy tzv. Třetí vlny KBT, tedy programy MBSR, MBCT, ale i terapie přijetí a odhodlání, a dialektická behaviorální terapie. Druhou možností je učit klienty všímat si vlastního prožívání v běžném terapeutickém rozhovoru nebo s využitím tradičních terapeutických technik, které známe z existenciálně humanistických nebo psychodynamických přístupů. V tomto případě rozvíjí všímavost v první řadě sám terapeut. Obvykle sám medituje, studuje všímavost a využívá pak vlastní meditační vhledy, ale i teorii spojenou s tradiční meditační praxí anebo s poznatky výzkumů všímavosti při práci s klientem. Takový přístup je označován jako Mindfulness Informed Psychotherapy, terapie poučená všímavostí. U nás byl představitelem takového přístupu Mirko Friba. Ve světě pak taková pojetí využívají třeba Stephen Olper, Mark Epstein a mnozí další. Velmi zajímavý, všímavostí poučený přístup pak vyvinuli také slovinští psychoterapeuti Gregor a Maša Žvelcovi. A právě tento přístup představuje jejich kniha o integrativní psychoterapii zaměřené na všímavost a soucit. V této průlomové knize tito autoři podstatně rozšiřují integrativní pojetí Richarda Erskina a čerpají z mnoha současných přístupů, jako například z terapie zaměřené na emoce, z terapie přijetí a odhodlání, ze vztahové a transakční analýzy, z terapie traumatu a metody desenzibilizace a přepracování pomocí očních pohybů. Teoreticky se přitom pokoušejí integrovat integrativní psychoterapii. Opírají se však také o poznatky neurobiologického výzkumu, takzvané rekonsolidace paměti, tedy procesu, který v našem mozku mění dysfunkční schémata uložená v implicitní paměti. Gregor a Maša Žvelcovi podrobně dokumentují a vysvětlují působení všímavosti a soucitu v individuální terapeutické práci s klientem. Neučí klienty meditovat. Přesto však považují všímavost a soucit terapeuta i klienta za klíčové hybatele psychoterapeutické změny. Když nahlédneme do obsahu knihy, zjistíme, že první část představuje čtenářům základní principy integrativní psychoterapie zaměřené na všímavost a soucit a nabízí také zajímavý integrativní model procesu psychoterapeutické změny. Druhá část knihy definuje klíčové pojmy MCIP a předkládá integrativní teorii, která je základem terapeutických metod a intervencí. Přečtěme si názvy jednotlivých kapitol. Kapitola 3. Všímavost a soucit v integrativní psychoterapii. Kapitola 4. Integrativní psychoterapie jako vztahová psychoterapie. Kapitola 5. Vztahová mysl a meziosobní fyziologie. Kapitola 6. Vztahová schémata a rekonsolidace paměti.
Kapitola 7. Za hranicemi běžného lidského strádání. Od osobního já k pozorujícímu já. Kapitola 8. Rozmanitost mysli, stavy vědomí a plánování terapeutické péče. Třetí část knihy pak prezentuje praktické metody a intervence MCIP. Zahrnuje kapitoly 9, metody vztahové všímavosti a soucitu, 10, od všímavého uvědomování a soucitu k sobě k životu založenému na hodnotách, 11, všímavá přítomnost a fyziologická regulace terapeuta v terapeutickém vztahu, 12, transformující síla všímavosti, všímavé zpracovávání, a 13, soucit se sebou, cesta k milujícímu a léčivému vztahu k sobě. Co je mi na knize blízké, je mimo jiné skutečnost, že transdiagnostická teorie MCIP popisuje vliv tzv. Vztahových schémat na vznik psychopatologických symptomů. Podobně jako Jeffrey Young, Robert Leahy nebo Leslie Greenberg popisují i Gregor a Maša Žvelcovi tato schémata jako paměťové struktury, které nás, pokud jsou aktivovány, automaticky a bez našeho vědomí vedou k typické interpretaci skutečnosti, k typickému prožívání a k typickému nutkavému chování. Typický spouštěč tedy vyvolá typickou obranou reakci, která v našem dětství dávala smysl, nyní však již smysl často nedává. MCIP ovšem propojuje teorii schémat s transakčně analytickým rozlišováním tří ego stavů rodič, dospělý, dítě a připojuje k nim čtvrtý ego stav, který označuje termínem všímavý dospělý nebo též pozorující nebo transcendentní já. MCIP poukazuje na skutečnost, že mnohé naše každodenní potíže a strádání vznikají díky naší přílišné identifikaci s narativním já neboli s vymyšleným příběhem o sobě samém. A ukazuje, že rozvinutá všímavost a soucit mění nejen náš postoj k vlastním prožitkům, ale mění také naše hluboce zakořeněné představy, které máme o sobě samých, o druhých lidech i o okolním světě. Rozvinutá všímavost podle autorů MCIP umožňuje pozorovat nejen obsahy našeho vědomí, ale i vědomí samo. Může tak vést ke zkušenosti transcendence a prožití neduálního vědomí. MCIP proto přirozeně začlenuje do svého modelu lidské osobnosti také spirituální dimenzi, která člověku umožňuje kontakt s těmi nejniternějšími hodnotami a s nalézáním smyslu. V tomto bodě se tedy MCIP blíží tradičním existenciálním a transpersonálním přístupům a noří se tak podstatně hlouběji než většina současných typicky osmitýdenních programů založených na všímavosti. Všímavost a soucit nevnímá MCIP primárně jako nějaké techniky, které by se klienti v psychoterapii měli učit, ale jako procesy nebo schopnosti, které lze u klienta přirozeně rozvíjet v dobře vybudovaném psychoterapeutickém vztahu, například prostřednictvím fenomenologických otázek, naladěním se na klienta a osobní angažovanou účastí terapeuta. Autoři přitom podrobně vysvětlují postupy a strategie, díky nimž lze s klientem zpracovávat bolestivá témata, vést ho k metakognitivnímu uvědomování si dysfunkčních schémat a egostavů a zprostředkovávat mu korektivní vztahové zkušenosti. Kromě tzv. Vztahových metod nabízí pak čtenářům také tzv. Intrapsychické metody všímavého zpracovávání a se sebou soucítícího zpracovávání, které lze integrovat v rámci jakéhokoliv terapeutického přístupu. Kniha obsahuje mnoho kazuistických zlomků a vinět a také ilustrativní, autentické a mnohdy až dojemné příklady dialogu mezi terapeutem a klientem. Je psaná čtivým, srozumitelným a praktickým jazykem,
a mohu ji opravdu vřele doporučit nejen všem zájemcům o integrativní psychoterapii, všímavost a soucit, ale také všem kolegům, kteří chtějí porozumět procesům psychoterapeutické změny a seznámit se s těmi nejnovějšími poznatky z této oblasti. Integrativní psychoterapie zaměřená na všímavost a soucit mě nadchla natolik, že jsem Mašu a Gregora Žvelcovi pozval do České republiky. 24. až 26. září 2021 proběhne proto v Praze první úvodní workshop integrativní psychoterapie zaměřené na všímavost a soucit. A vy se ho samozřejmě můžete zúčastnit. Pokud se chcete workshopu zúčastnit, zaregistrujte se na internetové adrese mindfulness.cz/MCIP. Bude to jedinečná událost a třeba se na workshopu potkáme. Tak to je pro dnešek všechno a já vám přeju, tak jako vždy, buďte na sebe hodný a mějte soucit sami se sebou.